Hradčany a zejména Pražský hrad jsou nejen historickým symbolem české státnosti, ale také nejdůstojnějším místem pro předávání medailí a ocenění. Právě zde, v historických prostorách Španělského sálu, se koncem listopadu předávala prestižní ocenění Národní ceny kvality České republiky. Program má za cíl veřejně ocenit podniky, které systematicky zlepšovaly jakost všech svých činností a dosahovaly tak výsledků, které jim umožňovaly v tvrdém konkurenčním prostředí dosahovat opravdu vynikajících výsledků. Národní cena kvality je v celém světě považována za nejvyšší ocenění, jaké může firma nebo organizace získat. Tuto výjimečnou hodnotu má také ocenění H managementu. Z brusu nové ocenění, mohu-li to tak říci, si přijdou tedy historicky první vítězové, Kateřina a William Sivekovi. Terapeutické centrum Modré dveře sídlí v Kostelci nad Černými lesy a komplexně pečuje o lidi s duševními onemocněními, s mentálním handicapem, o osoby v krizi a o pacienty s psychickými obtížemi. Dobrý večer. Já jenom chci říct, že pomoc pro lidi s duševním onemocněním nebo mentálním handicapem nikdy nebyla jednoduchá a není jednoduchá ani v dnešní době. A člověk na téhle těžké cestě moc poděkování nedostane. Takže tohle si vážíme jako formy poděkování. Děkujeme. Tak kvalita, ať už je to kvalita života, kvalita toho, co člověk dělá, to je přeci základ. A já osobně si myslím, že to, co se odehrává v České republice za posledních 20 let, to je obrovský krok ke kvalitě. Těch oceněných dnes bylo poměrně dost a já si myslím, že i tady ten směr jde dopředu. Musíme se to opravdu učit a kvalita života, kvalita vztahů a kvalita vlastně všeho, co prožíváme, to by mělo být naší prioritou. Terapeutické centrum Modré dveře založili manželé Sivekovi v roce 2012. Ze svého rodinného rozpočtu zakoupili a zrekonstruovali budovu na náměstí v Kostelci nad Černými lesy. Odbornou pomoc zde naleznou lidé v krizi s psychickými potížemi, duševním onemocněním či mentálním handicapem. Více informací najdete na www.modredveře.cz. Podpořte nás, můžete přispět na náš účet nebo jednoduše poslat dárcovskou SMS ze svého mobilu. Centrum Modré dveře pomáhá těm opravdu potřebným. Pomozte i vy!